就这样，没。Atentados. Pois já tinha a final, final. Não, essa da Liga Bochechel. Eu fiz esse idioma. Tak počkej, to si musím pozastavit stahování mafie. Ale je nějaká zeda? Ještě čekám. Ale já vlastně ti budu stahovat tu mafii. Protože ani stejně se rozhodne až v poslední fázi. Dám si židlu na židli. Mega židla. Já ho nebudu rušit. A Luky a Lokota tam píše. Ne, on dostane triko. Dle jeho výběru. Počkat, vítěz si může vybrat libovolné tričko od fady.cz. Ne, to je, ty prostě na stránku fady.cz a tam si můžeš vybrat jakýkoliv triko. fade.cz. No.
To mně přijde, že když streamuje a má tam webku, takže má furt to stejný tričko. No jo, jenom protože v šatníku je to tak uspořádaný. Hele, ne. Jdu na mafii, ale vypnu si webku.